Vlastně jsme tady dneska na akci, na slavnostním vlastně uvedení nové značky kosmetické. Jak vy se staráte o svoji pleť? Máte nějaký kosmetický rituály? No, tak odličit se, umýt si pleť a dát si nějaký krém, úplně jednoduše. Vlastně si myslím, že čím méně toho dělám, tak tím větší efekt to má, abych udržovala pleť zdravou a svěží, tak to nepřeháně. Jaký vlastně máte názor na přirozené stárnutí? Jste jeho zastánkyní nebo využíváte třeba nějakých drobných kosmetických zákroků? No, momentálně nevyužívám, ale možná i tím, že se živím herectvím, tak tam to úplně jako asi není ideální, protože je to hodně vidět a potřebujete mimiku a potřebujete dát najevo emoce, ale nejsem vůbec zásadně proti, ani nikoho nesoudím nebo nikomu jako nebudu říkat, že co má dělat, takže vlastně jako ať si každý dělá, co chce. Přece jenom různý jako třeba výplně a takové věci. Hodně to teďka podléhají slečny trendu sociálních sítí. Podléháte třeba i vy nějakému takhle jako nějakým trendům, ať už jsou to kosmetický trendy nebo módní? No, já skoro nikoho nesleduju na Instagramu, jenom restaurace a cestování a vlastně umělce nebo designéry. Takže ani nevím, jaký vyplně, jako, co si vyplňují, rty? Rty a tak dál. Jo, rty, no. K tomu můžu jako asi říct jenom to, že mně se to teda nelíbí, no. Ale jako asi dělá každý, co chce. Vy vlastně nedávno jste se rozešli se svým partnerem. Je nějaký nový objev na vaší cestě? Na mojí cestě životem? No, je to tak nedávno, je to už rok vlastně. A nový objev, nevím, kde se objevují muži, nevím, nechodím tam. Já si žiju svůj život a vlastně, když někdo se objeví, tak se objeví, ale vlastně asi bych proto mohla něco dělat, že? Tak se zamyslím se nad tím. Nedávno jste byla právě vyfocená s jedním mužem, kdo to byl? To byl známý, nevím, jestli úplně kamarád, ale známý a byli jsme na pracovním obědě. A zrovna nás vyfotili a já jsem z toho problémy teda neměla a ten můj známý možná malinko. Zkoušel jste někdy třeba nějaký rande jako naslepo nebo nějaký seznamovací aplikace nebo jste vyloženě proti tomu a jde vám vlastně jako to seznámení face to face? Rande naslepo, to jsem vždycky jako se zajímala o to, co to je, co to znamená, že vlastně někam přijdu a neznám toho člověka, nebo jsem ho ještě neviděla, tak to jsem neskoušela, zní to zajímavě. Já vím, že na Netflixu je taková show, tak tu jsem sledovala, že vlastně je láska naslepo, ale na seznamovací, jak se to říká? Aplikace nějaký, anebo seznamky, může být. Jsem byla, myslím, že přesně 13 dnů. Než jsem dostala depresi a odinstalovala jsem si to. Ale ještě jsem tam byla vlastně pod cizí fotkou, protože jsem jako vlastně i chtěla vidět, jestli mě osloví někdo, aniž by věděl, že třeba to jsem já. Což teda jako ano, většina psychopatů. Vy jste vlastně žila s mladším mužem. Jak vlastně teďka, kdybyste si někoho našla, preferujete jako by vlastně ty mladší muže, nebo vám na tom věku vůbec nezáleží? Na věku mi nezáleží, já jsem právě měla předsudek, že mladšího teda fakt nikdy a pak se to stalo jako nečekaně a neplánovaně a nebylo to špatný. Já si myslím, že čím budeme staršími ženy, tak tím to bude asi lepší s těma mladšíma.